nas ni vi. Ty sa vy. A to, co držíte, ta je taky ale krásný. Má takový zrzavý nosík. To je taky úplně... Padá. No, oni se udrží, akorát, že tě bude škrabat přitom. Ona se chytne drápkama, tak je lepší radši. Takhle, Nelinko, nemačkej. Nemačkej, jenom drž je mňonce, jo? Není to plišák, není jenom. Jo, křičí. Nemluvte. Se mu asi líbí moje boty. Na noční a nemůžem na travičku. Proč ne? Tady počkej. Tak jsme si říkali, ono je to smutno, pořídíme to. Ale ona jde za mnou. Ale ona jde zatím. Takže už to ještě víc. Tam si vybrala rodinu. Tak pojď na travičku tady. No ne. Takže teď to jsem říká jí, když si nás navštívit, protože mi bydlej v táboře a tady mám chalupu. A my jdeme na noční. Jo. Máš otevřený auto nebo ne? Tak ti dám klíče. Ta už běhá krásně.